Ta činnost té pacientské skupiny týkající se MDS je, myslím si, důležitá pro ty nemocné. Máme řadu zkušeností s tím, že ty nemocní se vzájemně kontaktují, sdělují si své zkušenosti s léčbou a sdělují si také, jak to snášejí a navzájem si vlastně pomáhají tu nemoc lépe poznat a vyrovnat se hlavně s tím, že jsou nemocní a jak té nemoci čelit a jak nejlépe tu nemoc snášet.